Takže se vrhneme na začátek toho šátečku. Šáteček začíná z tohohle, z toho místa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 řetízkových oček. Takže je potřeba dostat přízi na háček. Já jdu stejně jako magického kroužku. Od malíčku k ukazováku k palci. Od palce proháknu k ukazováčku a protáhnu zpátky. Tady můžu v klidu dotáhnout, protože nedělám magický kroužek. A říkala jsem, že začnu a potřebuji jich 6, takže mám jedno na háčku. Druhé řetízkové, třetí, čtvrté, páté a šesté řetízkové očko. A do prvního budu dělat 1, 2, 3 polodlouhé sloupky. Takže nahodím na polodlouhý sloupek a do prvního ideálně pod obě dvě ty nitky. Takže pod obě dvě ty nitky, šupky, rupky protlačím a udělám, no možná ještě ne, ale ráda bych udělala polodlouhý sloupek. Takže protáhnu, tady si to pěkně srovnám, nahodím, protáhnu všechny ty tři nitě najednou. Mám jeden polodlouhý do stejného místa, druhý polodlouhý sloupek, do stejného místa třetí polodlouhý sloupek. Tak, protáhnu skrz. V nákresu mám 1, 2, 3 puntíky, takže jeden řetízkové, druhé řetízkové, třetí řetízkové oko. A do stejného místa 1, 2, 3 polodlouhé sloupky. Takže do toho největšího oka, které jsme si už roztáhli, tak tam vmáčkneme ještě 3 polodlouhé sloupky. Takže mám jeden, teď mám druhý, teď mám třetí. Pak je tam jeden puntík, takže jedno řetízkové očko. A pak čárka s dvěma malýma čárkama, což je trojitý sloupek. Někdo říká dvojitý nahozený, nebo dvakrát nahozený dvojitý sloupek. A já teda tomu říkám trojitý, takže nahodím jednou, nahodím po druhé, píchám do té stejné díry a protáhnu první dvě, nahodím, protáhnu druhé dvě, nahodím a protáhnu zbytek. Tak a mám úplný tenhle ten první základ. Teď jsme skončili tady tímhle s tím trojitým sloupkem, potřebujeme udělat náhradu za ten trojitý sloupek, takže 1, 2, 3, 3 řetízková očka, 1, 2, 3. Pak tady máme 1, 2, které už potom počítají se jakoby dál do řady, takže 1, 2. V tomhle místě já si to otáčím, abych věděla, co mám dělat. A budu háčkovat první nahozenou pecičku, to je tady tahle. Ta má jít po to řetízkové oko, které jsme tady dělali mezi tím trojitým a tím vějířkem. Což když se na to podíváme z toho místa, tak je to přesně tady tenhle ten flek. 3 sloupky, 1 řetízkové oko a do tohohle toho místa půjde nahozená pecka. 4x nahozená pecka vypadá tak, že si nejdřív nahodím přízi na háček, do té díry pichnu a pichám, povytáhnu na háčku, to pak spravím, moc neutahovat, ať se vám to potom dobře dělá. Znovu nahodím, zase pichám do místa, protáhnu, zase nahodím, protáhnu a zase nahodím a protáhnu, takže 4x. Teď si to tak jako uhňát sám na tom háčku, aby to teda bylo, ať se mi to dobře protahuje. Nahodím ještě jednou a skrz celý tady tenhle ten zhluk protáhnu přízi. Zabezpečím jedním řetízkovým okem a mám dělat 1, 2, 3. 3 řetízková, takže druhý a třetí. Teď jsme v tomhle tom místě. Mám dělat 3 polodlouhé sloupky pod tady tenhle ten výkroj z té minulé řady. To znamená, nahodím na polodlouhý sloupek, tady do toho středu u háčku jeden polodlouhý, nahodím druhý polodlouhý, nahodím třetí polodlouhý, pak jsou tam 3 puntíky, takže 3 řetízková oka, 1, 2, 3, nahodím a do stejného místa mám dělat zase další, jakoby ten vějířek. Takže mám první polodlouhý sloupek, do stejného místa mám druhý polodlouhý sloupek a třetí polodlouhý sloupek, pak mám 1, 2, 3, 3 puntíky, to znamená 3 řetízková očka. Pak má být pecka. Pecka má jít vlastně mezi ten řetízek, to znamená tady do tohohle toho místa, takže nahodím na pecku a jedu. Jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, uhňácám na háčku, nahodím, protáhnu skrz, zabezpečím jedním, druhým a třetím řetízkovým okem a budu dělat trojitý sloupek, to je tady tenhle ten, takže nahodím jednou po druhé na trojitý. Tady se podívám, jak to vypadá a budu píchat do třetího očka. Když si posunu tady tu pecku, abych vůbec to třetí oko našla, 1, 2, 3 a do třetího budu píchat. Tak, protáhnu,
Nahodím, protáhnu první dvě, nahodím, protáhnu další dvě, nahodím a protáhnu zbytek. A mám trojitý. Tak máme další řadu. Buď teď, nebo klidně můžete až potom otočit, záleží, jak se vám to líbí. A já mám háčkovat 1, 2, 3, náhrada za ten třikrát nahozený, nebo ta trojitý sloupek. 1, 2, potom mezi těma peckama. Jenom vždycky u těchto jsou jakoby po dvou, po třech, po dvou, po třech. Tady se to střídá, pak už je vždycky po třech. Takže tady budou dvě, to znamená, vždycky začínáme pěti, jakoby řetiskovýma okama. Takže 1, 2, 3, náhrada. Raz, dvě očka pro tu pecku, nahodím a mám dělat pecičku. Tady si to otáčím v tomhle místě, protože pecku musím dělat tady do tohle z toho místečka. Takže mám nahozeno a jedeme zase. Jednou, se to vždycky kroutí u toho začátku, jo, jenom pozor na to, po druhé, po třetí, po čtvrté, uhňácám si to na tom háčku a vším tím protáhnu přízi, jedným očkem, druhým očkem, třetím očkem zabezpečím. Takže my jsme udělali tuhle pecku, 1, 2, 3 a jdeme na další pecku. Takže nahodím na pecičku a mezi vějířek a pecku do té mezery zase jde pecka. Takže jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, uhňácám přízi na háčku, protáhnu durch. Se mi to tam trošičku skroutilo. Pokud se vám pecka nepodvede, není nic lepšího, než udělat znova, ať máte jistotu, že vám tam žádná nitka nechybí. Dva, tři řetisková očka a už jsme zase ve špičce, tam, kde máme dělat ty výjířky, takže nahodím na polodlouhý sloupek, udělám jeden polodlouhý sloupek, udělám druhý polodlouhý sloupek, udělám třetí polodlouhý sloupek, ve špičce jsou tři řetisková očka, do stejného místa zase výjířek z tří polodlouhých sloupků, takže jeden, teď bude druhý. Teď bude třetí, tak, mezi tím jsou zase tři řetisková očka a jdeme na pecku. Nahodím, jedna, dva, tři, čtyři, uhňácám na háčku, celým zhlukem protáhnu tu přízi, zabezpečím jedním řetiskovým, druhý, třetí, nahodím, protože tady do tohohle místa, na to se často zapomínám, by se vám to potom kroutilo, takže nezapomeňte, že jsem vždycky ještě ta pecka, takže mám nahozeno a jedeme pecku, jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, uhňácám na háčku, protáhnu durch, se mi to povede. No, tahle se mi úplně nelíbí, takže tu dáme znova. Takže nahodím a udělám jednu, po druhé, po třetí a po čtvrté. No tohle nevypadalo moc líp, no ale povedlo se. Takže máme raz, dva, tři. Nahodím jednou, nahodím po druhé, dělám trojitý sloupek. Upravím pecku, posunuju a spočítám si, že mám píchat do třetího. Jedna, dvě, tři. Do třetího očka jde trojitý sloupek. A mám první dvě, druhé dvě zpracuju, poslední dvě zpracuju a mám komplet. Tak, teď si to tady mám tak jako před sebe. Jsme viděli, co jsme vlastně uháčkovali. Tak, ten začátek je takový jakoby všelijaký. Ono se to bude trošičku, možná se vám bude zdát, že se to bude kroutit. Nicméně ono se to posleze, se to srovná. Už to pak bude jenom lepší stříct zářivým zítřkům. Tak. Ono tím, jak vlastně háčkujete tam a zpátky, tak se vám přirozeně vždycky vytvoří v těchto z těch místech mezera, kam je potřeba píchat tu pecičku, nezapomínat na to. Tím pádem se vám to postupně rozšiřuje. Ten střed nám drží vlastně jakoby tu linii, to znamená, víme, že tady je to furt stabilní. Rozšiřujeme jakoby v téhle z té části. Mezi peckama a mezi tady tímhle s tím jsou vždycky tři řetiskové oka. Jenom jednou, když děláme náhradu, tak máme pět. A když končíme, tak máme tři řetisková očka, tady vždycky bývají dvě. Ale tím, jak se to střídá tam a zpátky, tak je to v pořádku. To znamená, je to na střídačku, není to pořád stejné na jednom místě. A já mám vlastně uháčkované, když se na to podívám, tak tuhle tu část mám jakoby hotovou. A háčkujeme do požadované šířky délky, záleží, jestli děláte na dospěláka pro sebe nebo pro kohokoliv jinačího. Tahle ta příze je směs akryl bavlna, to znamená, byť jsou tam jakoby dírky kolem toho, jakmile se to omotá víckrát, tak to krásně zahřeje. Tuhle tu základnu mívám většinou 60 cm, potom a ještě zvlášť jsou šňůrky. Co je ještě podstatné, že se tady tato část potom bude obháčkovávat, to znamená, že ten šátek jako takový získá určitý tvar. Já si myslím, že dáme spolu ještě
jednu řadu, jenom tak, jako, jestli jste to náhodou nezapomněli. A jinak potom budete háčkovat sami. A uvidíme se až v té fázi, kdy budeme obháčkovávat celý tenhle ten šátek. Takže my jsme skončili v podstatě tady tímhle s tím, jakoby tím trojitým sloupkem. Po trojitým sloupku vždycky následuje náhrada za ten sloupek. 1, 2, 3. K tomu 2 řetisková očka navíc, to je těch 5, jak jsme se o nich bavili. Tak já si to teďka v téhle fázi otočím, nahodím si na polodlouhý sloupek a tady do tohohle z toho místa začneme háčkovat pecičku. Takže jednou nahozená, po druhé, po třetí, po čtvrté, uhňácáme na háčku a celý tím s hlukem protáhneme přízy, zabezpečíme jedním řetiskovým, druhým třetím a můžeme jít zase na tu pecku. Takže nahodím mezi peckama pecka. Jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, uhňácám, protáhnu skrz. Zabezpečím řetiskem, druhým, třetím. Nahodím zase čas na pecku. Raz, dva, tři, čtyři. Uhňácám, protáhnu, zabezpečím dva, tři. A jsme ve špičce, to znamená do špičky jdou klasické ty vějířky, které se skládají ze 3 polodlouhých sloupků. Takže nahodím a dělám jeden vějířek, teda jeden polodlouhý sloupek, druhý, třetí. Mezi nimi jsou 3 řetisková očka. Se nahodím a dělám jeden polodlouhý sloupek, druhý polodlouhý sloupek, třetí polodlouhý sloupek. A zase bude čas na tu pecku, to znamená 1, 2, 3, nahodím a jdeme do pecky. Jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, uhňácáme na háčku, protáhneme skrz, zabezpečím 2, 3, nahodím a zase jdeme na pecku. Protáhnu skrz, zabezpečím 2, 3, nahodím, nezapomenu, že tady do tohohle z toho cípu zase jde tady ta pecička, takže dělám 1, po druhé, po třetí, po čtvrté, uhňácám na háčku, protáhnu, tak vypadá to, že neprotáhnu, takže opět standardně v tomhle z toho místě prostě je to zakletý, takže si to tady uděláme ještě jednou, raz, dva, 3, 4. To možná mohlo dopadnout, takže nám to dopadlo. Zabezpečím 1, 2, 3 a jdeme na nahazovaný trojitý, nebo na ten trojitý sloupek. Jednou nahodím, po druhé nahodím, odpočítám 1, 2, 3, do třetího očka pichám. Vytáhnu, zpracuju první 2, nahodím, zpracuju druhé 2, nahodím, zpracuju poslední. Pozvytáhnu, poupravím, podívám se na to. A teď vlastně v podstatě to, co máme na papíře, tak máme my i před sebou tady v tomhle tom pecičkovém provedení. Tak, mi to na tom papíře lehce uhybá. Takže tímhle s tím stylem pokračujeme do úplného vítězství. Takže háčkujte, háčkujte, jak se vám to bude jevit, tak potom samozřejmě můžete ukončit a my se potkáme, až budeme obháčkovávat tenhle ten šátek a budeme ho dokončovat. Takže jsem zpátky s hotovým šátkem, relativně hotovým šátkem. Já v té nejširší části mám 63 cm a mám dohromady od toho začátku 17 řad. To znamená, já mám uháčkovaných 17 řad a v té nejširší základně, což je tady tenhle ten široký, ta nejširší část, tak mám 63 cm, mně to bude stačit. A já jsem přízi ukončila tady v tomhle tom cípu. Pokud byste chtěli bílý okraj, tak samozřejmě můžete pokračovat v obháčkovávání tady tohohle šátku bílou přízi, tou stejnou, co bylo kartopu Natural Baby Natural. Jenomže já hladím tenhle ten šátek tady k téhle z té pecičkové čepičce. A z toho důvodu, protože jsem tady na tuhle tu kytku použila oranžovou nebo meruňkovou, tak bych chtěla mít to obháčkování meruňkové. Já jsem na to obháčkování zvolila přízi Nako Natural Baby, nebo Natural Bebe, se mi to plete, protože jedno je Baby Natural, jedno je Natural Bebe. Každopádně tohle je akryl, bavlna a bambus. Je tam 225 metrů
ve stovce, u tohle té původní je 200 metrů. Ono by to celkem ani nevadilo, ona má lehce takový jakoby tu nitku světlou v tom, takže to dělá takový zajímavý a pěkný efekt, jakoby melír nebo tweed, takže můžete samozřejmě zvolit jakoukoliv kontrastní přízi. Mám stále háček číslo 6, když začínám obháčkovat tou kontrastní přízi, tak jsem začala v tomhle tom místečku. Udělala jsem si 5 polodlouhých sloupků a vždycky háčku 5 polodlouhých sloupků do další mezery, krátký sloupek, zase 5 polodlouhých sloupků do další mezery, krátký sloupek 5, krátký sloupek 5, krátký. Takže kombinuju tímto způsobem. To znamená, sem dám krátký sloupek, nahodím a dělám jakoby vějířek z polodlouhých sloupků a dělám do jednoho místa, po tady tohle místo jeden, druhý, třetí, čtvrtý a pátý. Do další mezery, mezi těma pecičkama, udělám krátký sloupek. Zase nahodím, udělám jeden, dva, tři, čtyři a pět. Další bude krátký sloupek. Se nahodím a mám jedna, dvě, tři, čtyři, pět. A tady se zastavím. Teď jsem v cípu. Tady, co se týče zavazování, máte dvě možnosti. Buď uděláte krátký sloupek a v tomhle momentě uděláte řetízek, řekněme 60, 70, 100 oček, záleží, jak chcete mít dlouhé zavazování. A zpátky, jenom tak začnu kousek, abyste věděli, jakým způsobem by se dala udělat ta šňůrka přímo na naháčkovaná, přímo na ten šátek. Znamená, tímhle stylem byste si uháčkovali potřebně dlouhý řetízek. Doporučuji si napsat počet, abyste na druhé straně měli to stejné potom. Jo. A až dojedete na ten konec toho potřebného jakoby řetízku, už té délky, tak potom zpátky jenom pevnými oky. Podeberu ty dvě oka, protáhnu a jenom protáhnu přes očko. Zase vezmu další dvě, jakoby do dalšího řetízkového pichnu, podeberu. A tímhle stylem ze začátku to nebude úplně nic moc, ale pak už se to pěkně chytne zase. Dvě očka, podeberu. Zase najdu další řetízek, dvě očka, podeberu a pevnými oky se postupně dostanete zpátky ke konci nebo k tomu šátku a budete moct pokračovat dál. To znamená, každý spoj závady zdroj, tímhle s tím stylem vlastně nebude žádný spoj, protože to bude plynule navazovat. Takže tímhle stylem si můžete vytvořit takovouhle zajímavou jakoby šňůrku, ona potom už začne takhle hezky vzorovat. Jo? Takže tohle je jeden způsob, jak si udělat zavazování k tomu šátku. Já teda budu ale volit jiný způsob, protože chci mít kombinaci té merinkové a té bílé. Tohle většinou je ideální, když máte jednobarevnou přízi a nechcete to kombinovat, takže z toho důvodu je to lepší. Já, protože to tak nechci, chci si šátek nejdřív obháčkovat a pak tady do tohohle toho spoje si přivážu šňůrku. Takže já vlastně musím tady v tomhle tom místečku, když bych teďka dala krátký sloupek a pokračovala vějířkem, tak se mi to stáhne. Takže já musím mít tady vějířek, tady bude velký vějířek a pak zase začnu vějířkem, aby mi to vyšlo. Jo? Takže do tohohle místa normálně jsme dělali 5, tady do tohohle z toho záleží, jak se vám to bude vlnit. Já to odhaduju na nějakých 10 polodlouhých sloupků, které se mi pěkně obkroučí, nebo kterýma pěkně obkroužím tady tohle místečko a pak si tam napojím šňůrku, to si ukážeme na konci, nebo respektive no, na konci tohohle z toho videa, jakým způsobem se tam prostě naváže ta šňůrka. Ale není to nic těžkého, je to stejné, když to děláte k čepce. Jo, takže jenom byste věděli, že se není čeho bát. Já mám 2, 4, 6, 8, 9, udělám si teda těch 10, abych to měla zvůlí, ať to tam nemám nakrabacené. A další budou zase 5 polodlouhých sloupků, abych to měla stejné jako v tom protilehlém rohu. A od tohle z toho místa už zase jedeme ten náš styl, to znamená vždycky jeden krátký sloupek a 5 polodlouhých sloupků. Tak a tímhle stylem zase pokračujte až do úplného vítězství. Tak já zastavím zase před tou špičkou, ještě jenom abychom si připomněli. My máme krátký sloupek před tím vrcholem, vidíte, že tohle je ten střed toho šátku. A tady do tohohle z toho místa umístíme zase 10 polodlouhých sloupků. Úplně stejně jako v tom druhém cípu, tak jenom abychom to měli stejné, tak jenom abyste nezapomněli, že v tom cípu, aby se vám to nekrabatilo, tak zase těch 10 polodlouhých sloupků. A pak zase
Pojedeme v tom stejném schématu, to znamená krátký sloupek, polodlouhých pět, krátký sloupek, polodlouhých pět a v tom cípu, v tom dalším cípu zase 10 polodlouhých sloupků. Takže já mám obháčkováno a teď se vrhneme na ty cípy, jakým způsobem připevníme ty šňůrky. Není na tom nic těžkého, je to úplně stejné, jako když připevňujeme šňůrky například k ušankám. To znamená, nachystáme si ty příze, dvě ideálně, bo záleží, jakou chcete barvu, ale já bych chtěla mít melírovou. Odměříme si cca, jak potřebujeme dlouhé, aby ty šňůrky byly. Vydělíme dvěma, jo, že budeme dělat jakoby jednou takovou délku. To znamená, já řeknu, já nevím, si myslím, že by to mohlo být takových nějakých, já vám to hnedka změřím, nebo abyste viděli, plus minus autobus, kolik jsem si tady odpočítala. To znamená, že já mám nějakých, řekněme, 70 cm, by mohlo být, no, 70-80 cm krát 2, jo, takže to znamená, já nevím, tak když to rozpažím a mám to tak přes celé ty paže. Šmiknu, odpočítám si to ještě minimálně dvakrát, to znamená, bych těch pramenů měla 6 ideálně, takže přepůlím, tak jich budu mít 12, a ty šňůrky trošičku něco vydrží a jsou funkční. Mě to tady trošičku se zašukovalo. Takže šmikám, dáme to ještě jednou, to znamená, že jich budeme mít teda 6. Teď si je přepůlíme na půl, klasika, protáhneme mezírkou. A protáhneme liščí smyčku. Máme připevněnou šňůrku, která se dá jednoduše oddělat, odtahnout. Tak si to pěkně upravíme. Záleží z té strany, potom budete chtít mít tu liščí smyčku, jestli z téhle nebo z té druhé. Tak. A v tomhle momentě rozdělíme do pramenů a upleteme klasický copánek. To stejně zopakujeme na druhé straně. A já budu šáteček zdobit tímto typem kytky. A takže se uvidíme ještě, jak se háčkuje tato kytka. Vrhneme na tu kytičku, dostaneme přízi na háček, malíček, ukazováček, palec a zpátky. Samostatné video na www.krampolinka.cz, záložka Škola základy háčkování. Od ukazováku k palci a zpátky dělám magický kroužek, protože ho potřebuju. Takže neutahuju, když si to jenom nachystám. Tady je důležité, jak si to chytnout, to znamená přes to překřížení, aby se mi to dobře dělalo. Náhrada za první polodlouhý sloupek a uděláme 10 polodlouhých sloupků do magického kroužku. Důležité je obě dvě ty příze, protože jakmile uděláte jenom jednu, tak se vám to do toho magického kroužku nestáhne. Takže samostatně dohromady 10 polodlouhých sloupků 9, protože první byla náhrada. Jo, háčkem číslo 5, jsem zapomněla říct. Když budete dělat českou, ono se nic moc nestane, jenom budete mít krapet větší. 8, 9, 10. Spojíme pevným okem. Důležité je podchytnout obě dvě nitky, nejenom za nitku, protože by se vám to zbytečně tam udělalo velký očko. Takže protáhnu. Tak. A pokračujeme už jakoby tou základní malinkou kytičkou. Náhrada za krátký sloupek, nahodím do stejného místa polodlouhý sloupek jeden. Nahodím dlouhý sloupek, to znamená jednou nahodím po druhé podeberu, zase nahodím do stejného místa. Zase dlouhý sloupek, nahodím polodlouhý sloupek, mám všechny tři naraz a furt do stejného místa krátký sloupek. A do následujícího očka uděláme pevné oko. Tak. Do dalšího začneme zase okvětní lístek. Takže krátký sloupek, nahodím polodlouhý sloupek, všechny tři protáhnu, nahodím dlouhý sloupek jednou, po druhé nahodím dlouhý sloupek jednou, po druhé nahodím, píchnu polodlouhý všechny tři naraz
a krátký sloupek furt do stejného místa, do následujícího pevné očko. A tímto stylem vždycky ob očko uděláte ty okvětní lístky, už se nám to tady pěkně tvoří, a budete mít dohromady 5. Tak, poslední bude pevné oko, tak jak jsme si říkali, taky končíme tím pevným okem. Tak. A teď uděláme to, že budeme dělat jakoby základ pro to, aby jsme tam potom mohli naháknout tu druhou barvu. My si jakoby přeložíme ten okvětní lístek takhle na půl a uděláme 1, 2, 3 volnější řetízková oka. A teď se podíváme, kam je zaháčkujem. A když se podíváme na tu kytku zhrubu, tak můžeme zaháčkovat buď sem, anebo můžete zaháčkovat takhle. Ale já ji háčkuju tady tímhle s tím, to znamená, jakoby provleču tady ten háček takhle nitkou a zase zpátky a tam udělám pevné oko. A zase háčkuju volně. 1, 2, 3 řetízková oka. Podívám se o tuhle tu nitku, si to tak jako nachystám, zaháknu a udělám pevné oko. Zase si to přehnu ten lísteček a jedeme 1, 2, 3, podívám se, sem zaháknu pevné oko. Ono to tady jako vypadá divně nebo nepřehledně možná, ale bude to OK. 1, 2, 3, se blížíme zdárně ke konci, takže turma pichnu, protahnu, udělám pevné oko, protahnu. Teď máme poslední, takže udělám volně 1, 2, 3 a teď nebudu protahovat. Vezmu si tu druhou přízi kontrastní, u mě je to teda ta oranžová. Pokud byste chtěli pokračovat v téhle té barvě, tak samozřejmě tím líp, že si ji nachystám na prstík. A přes pevné oko ji vlastně protáhnu a přiháčkuju jakoby do té kytky. Takže jsem si protáhla zase tam zpátky, se podíváte ze spodu, tohle je střed, tak tady nám vznikly takovéhle jakoby oblouky. Jo, takhle oblouček. Oblouček. Mělo by být samozřejmě 5, protože budeme potřebovat 5 okvětních lístků. Ten pátý mám tady ještě na háčku. A já potřebuji připojit tu oranžovou přízi a ideálně to připojíte přes přiháknutí, přes pevné očko. Vidíte, že jsem podebrala jakoby to první řetízkové uháčkované, které jsem měla, protahnu. Nechám si dostatečně volný konec, abych to pak mohla zapošít. Zase. Tenhle ten lístek, jakoby ten přední, já si takhle ohnu, aby mi tam nezavazel. A budu háčkovat zase okvětní lístky, to znamená o každý tady tenhle ten oblouk, jakoby já zaháknu další okvětní lístek. Zase mi to tady pozvytáhlo, že se to tak jako nachystám. Udělám řetízkové očko, abych si to zablokovala, ať mi to nejezdí. A uděláme, nahodíme, uděláme krátký, uděláme polodlouhý sloupek, nahodím, udělám dlouhý sloupek. A teď pozor, nahodím jednou, nahodím po druhé, píchnu, protahnu, s nahozením protáhnu jenom první 2 a s nahozením ale stáhnu všechny 3. Jo? Takže tímhle s tím stylem my si vlastně vytvarujeme, aby to bylo vidět, protože když to přehneme, tak aby bylo vůbec vidět, že tam máme jinou barvu. Takže my tady tyhle ty sloupky musíme mít delší, než jsou samozřejmě ty přední. Ono tomu trochu pomůže i ten oblouk, ale je to furt lepší. Zase nahodím už teďka na dlouhý sloupek, udělám dlouhý sloupek, nahodím, udělám polodlouhý sloupek, to znamená všechny 3 najednou. Propichnu, dělám krátký sloupek a dělám pevné očko, čím jsem ukončila tady tuhle tu záležitost a pichám pod ten další, zase si přehnu jakoby ten lísteček, šup, a pichám přímo do vedlejšího oblouku a začínám krátkým sloupkem. Nahodím, udělám polodlouhý sloupek, všechny 3 protáhnu, nahodím. Udělám dlouhý sloupek, takže jednou po druhé, pozor, teď je ten dlouhej, takže jednou po druhé, pichám, protáhnu, nahodím, protáhnu první 2, zůstají mi 3, nahodím a protáhnu všechny 3 na jednou. Zase nahodím, udělám dlouhý sloupek, nahodím, udělám polodlouhý sloupek, všechny 3 projedu skrz, udělám krátký sloupek, udělám pevné očko, tak, ohnu další lístek, šup, a začínám zase celý ten proces znova. Takže krátký sloupek, nahodím polodlouhý sloupek, nahodím dlouhý sloupek, nahodím ještě jednou, to bude ten prodloužený, protáhnu první 2, nahodím, protáhnu všechny 3, nahodím zase dlouhý sloupek, nahodím polodlouhý
sloupek, krátký sloupek a pevné oko. Taková malá škola háčkování. Všechny ty sloupky tady máme. A když vlastně převrátíme ty lístečky jakoby takhle dopředu, tak vidíte, že pěkně prosvítá ta druhá barva. Jo? Takže to je celkem cílem, aby prostě to bylo tak jakoby dvouvrství 3D. Takže pokračujte, ještě nám zbývají celé dva lístečky. Tak, takže já mám hotovou kytičku. V podstatě jsem to jenom zasukovala, protože budu přešívat, tak jsem nemusela zapošívat nějak výrazně nitky, ale samozřejmě pokud jste zvyklí na zapošívání, tak zapošívejte. Na šátek umístím někde v téhle z té části, podložím to ještě stužkou, abych to měla tady v podstatě stejný jak tady a použiju stejný knoflík. Jenom vám ukážu ty šňůrečky, jak dopadly, to jsou zapletené vlastně ty copánky. A pokud byste chtěli ozdobit, tak není nic jednoduššího, než vlastně tenhle ten typ kytičky, jenom to první patro. Uháčkovat menším háčkem teda, protože pokud byste tam dali takovouhle kytku, tak je to fakt velký. Takže menším háčkem a našít na ten koneček malinkatou kytičku a máte zase příjemný, hezký detail. Záleží na vás, jak to rozdobíte. Každopádně chci jenom připomenout, že jsem použila přízi kartopu Baby Natural. Na tu oranžovou bylo Nako Natural Bebe. Kartopu jsem zakoupila na www.tureckepřize.cz. Nako Natural BB na www.primapříze.cz. Návod na tady tuhletu čepičku najdete v samostatném videu, to znamená, budete mít stejný efekt tady těch peciček, jako máte na tom šátku. Já vám moc děkuji za pozornost, chci jenom upozornit, že tento návod je určený pro soukromé účely, to znamená, pokud chcete podarovat nebo kamarádku nebo komukoliv z rodiny, není problém. Pokud by se jednalo o nějakou výrobu podle komerčním způsobem, tak je potřeba mě kontaktovat ohledně souhlasu autorského zákona, tak a není potom nějaký problém. Mějte se krásně, úžasně a skvěle. Já tady ukážu jenom ten nákres, co jsem si tady připravila, pokud by někomu pomohlo a stačil by tady tenhle ten nákres. Jen připomínám, že na ty řady, které jsem tady uváděla, tak mi stačily tady tyhle ty rozpočty. Pokud bych chtěla přidávat větší a větší velikosti, tak v tomhle tom místě a v tomhle tom místě byste museli přidat minimálně jedno řetiskové oko, případně pak obřadu o pár řad dvě, aby to netáhlo. A je dost možné, že byste museli upravit i tady tenhle ten počet. Já jsem zatím dělala takové ty, řekněme, baby velikosti, takže mě tenhle ten rozměr stačil s těma třema. Ale věřím tomu, že aby se to netáhlo potom v té špičce, tak by to chtělo tady potom přidat to rozšiřování. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího návodu. Pa, pa.